dámy a pánové, máme tady další dílec. Akorát nevím, jestli to vydržím, ty vole, dotočit celé, protože tady je vedro jak v mamutí řiti, vole, jako tady ve Zlíně, takže... Já nevím, já jsem se díval teďka na teploměr, máme tam nějakých 30 stupňů, takže, vole, ještě je to paráda. Asi si brzo pustím klimu, takže jako mazec. Mazec. No každopádně, co my jsme tady minule, co my jsme tady udělali, nebo neudělali, my jsme... Vlastně zabrali, nebo respektive obsadili tady ten rybářský přístav ještě předtím, úplně předtím a teďka jsme tady odrazili 3 armády. A teďka bych chtěl dozbrojit tady tuhle tu armádu úplně naplno. Samozřejmě dáme si další tah a uvidíme, jestli na nás tady ta armáda třeba nezautočí, to by bylo úplně super. Kdyby na nás zautočila a zabrali jsme si tady to malé okresní město, protože tady tohle to město. Teďka jsem se trošičku poblil, sorry. Tak vlastně tady tohle to malé okresní město je jednak hlavní frakcí tady těch banditů, nebo respektive té banditky. Co tady byla, tady to je to. Chengtiang, jo. Tak to je vlastně její hlavní město, takže potom už nebude vlastně. No a máme to potom už jenom kousek od říšského města. Od říšského města tady toho lupu, jo. Tady toho CJ, co tady vede tu frakci. Ten nemá sobě rovného, ty vole, prej. Podle toho, co tady jakože říkali, no. Tak uvidíme. Každopádně já jsem dostal ještě lepší nápad. Já to udělám tak trošičku po svém. Já se tady dám jako do zbrojdy, jo. A potom přeplavu po řece sem. A tady na ně zautočím. Dobré, úplně, dívejte se, ty vole, IQ 250 milionů. Nebo taky ne, no. Tak, tady v Chungshanu máme nějakou novou budovu. Tak tady je zpráva komandérie, to mě jako nějak nezajímá, že jo. Toto. Tak, tržiště. To nechceme, my si tady možná dáme nějaké soukromé dílničky, nebo něco takového bych to viděl, co? To ale napříjem z obchodu, ty vole, to... Ne, dáme tady vládní podporu. Dáme tady vládní podporu, protože vládní podpora je důležitá. Tady musíme mít plus 150% produkce na jídlo, aby jsme mohli fungovat. Dobrý, tady nám blikají, že jsou zase nespokojení, ty vole, úplně to mám na burstu. Tady stejně nemůžeme nikde dosadit, nebo tohle. Jakože do dvora. Nemáme tady odemčené tady ty kravinky. Tady spolu taky, ty vole, vůbec. Ježišmarja, tady se to bouří, všecko se to bouří, jak má bouřka, ty vole. Někde pryč. O, co pak po mně chceš? Hlíněného válečníka. Kámo, ty už pozitivní postoj máš vůči mně, jo, ty vole. Kámo, tak tady tohle z toho nerozumím. OK, přijmout, no. A profitable agreement. Profitable agreement. Oh yeah. Vévodství vůz, ti na minule vyhlásili válku, že? Ježišmarja. Tam je další armáda, dámy a pánové. To jsem si, jak si nevšiml. Kruci písek, proč mi to děláte? Nejhorší na tom je, že já nemůžu vytvořit další armádu, která by prostě je tady podpořila, jo. Já bych si tady třeba i do toho velkého města udělal armádu, jo. Ale já mám prostě 4 ze 4 a já prostě s tím nic neudělám. Což je fakt jako... Fakt jako bída, no. Tak okej, nic, dáme vás tady. Dobré, jakmile zaútočí tady prostě na nás, tak máme větší procentuální šanci. Tak, tady nám akorát dochází těžce zásoby. Takže půjdeme na svoje území. Tam se budou o něco... No, budou tam ubývat míň. Ale tady je to fakt jako, tady je opravdu zima, no. Tady je vidět, že je tady opravdu zima. OK, tak tady se ještě neposunem. Tak, tady v tomto městě je to jaksi nespokojené. Populace. Jo, dobrý, takže tady jak se teďka dodělá ty velké státní dílny, tak tady si dáme něco na mínus populaci. Kolik my máme populaci plus? 6000 plus a veřejný pořádek mínus 8000. Dobrý, takže my tady dáme branou povinnost, protože braná povinnost to je prostě potřeba, ono by se to mělo zvyšovat, ruka 6000, 12000, dobrý, to si navedeme tak nějak, jak budeme chtět. Tak, tady můžeme vylepšit palácníka.
Tak a tady můžeme co vylepšit. Jo, jasné, tady je ten tábor zemědělců, tady tyhle ty věcičky. Výborné, dámy a pánové, pěkně se nám to naše království rozrůstá. Konečně jsme tady s Yuan Shaem, tyve, nebo s tím jeho synem uzavřeli takovou nějakou prostě. Něco jako mír, akorát prostě, chápete. Welcome, friend. Jo, vázalové učinit Yuan Shao svým vázalem, tak to asi nepřijme. Tak, pakt o neútočení, nechceš? Minus 10. A minus 11 za vojenské kroky, jo. Zajímavé. Nic, dáme si tady rychlou dohodu. Jestli něco nemůžeme splnit tady, stát se vázalem. Nechceme. Ne, a mír samozřejmě, taky ne. Máme 11 provincií, dámy a pánové, nebo respektive 11 hlavních měst, jo. To je mega ultimátní. OK, tady se nám to pořád doplňuje, zásoby tady máme na 100%, což je úplně mega dobrý. Tak, tento, on může přejít po řece a zautočit na ten přístav, takže to není to jako dobrý. Pravidelná platba, uzavření a neútočení, kámo, to mě vůbec nezajímá, tady ti to hambáči, ty vole. Jako prostě oni po mně chcou jenom tak z ničeho, aby jim platil, jako vůbec, zapomeň. Wow. Počkej, oni, jejich armáda vytáhla sem. Jo. That's gonna be okay. No dámy a pánové, mám takový pocit, že si zabereme malé okresní město, jestli u něho není další armáda. Pozva do koalice, co to je? Kdo to je? Ne kámo, nechci tě přijmout, ty vole, už jednou jsem tě tam měl a odešel z ní, tak si naser. Tak. Impossible. For order. Okay. On se tady na to prostě vysral, ty vole, a jde jakože to. Nic, tak mu zabereme v příštím tahu určitě město tady. Tak a teďka nevím, proti které armádě se mám bránit, jestli... Tato to nestihne za jeden tah. Tato to taky nestihne za jeden tah. Tady ten sráč je tady, ty vole. To by bylo úplně nejlepší, kdybychom si mohli tady udělat další armádu, ty vole, já už potřebuju toho vévodu, nebo jak, co to je, co po Markýzovi, jo, vévoda. Už potřebuju vévodu, protože toto vlastně, to je úplně... OK, necháme ho takhle, tak my máme další, ty vole, tu. Tak to je parádička, dívejte se. Tak teďka si tady nahned dáme... Nedáme, protože to ještě na dvojku nemáme. OK, co my si dáme, dámy a pánové, co my si dáme? Potravinám ze zemědělství. K růstu populace. Populace nechci, ty vole, populace je dobrá, ale nesmíte to zase přehánět. Potravinám ze zemědělství si dáme a tady potom bude nákladu na výstavbu všech tady těch budov. To je bombaštické, tak. Tady něco můžeme dáti. Veřejný pořádek minus 6 zásoby. To jsme si na chvíli tady mohli dát, že? Dáme to tam, protože tady je to těžce v mínusu. Tak, tady jsem chtěl dát tu branou povinnost, že jo? Ať tam není tolik populace, protože ono vlastně, a já vám to vysvětlím takhle, jo? Vy máte populaci ve městě tady třeba 1,6 milionu lidí a můžete jít až do 2,5 milionu, ale ono, jak už se to někde třeba naplní úplně naplno, kde to máme, třeba tady v tom železném dole, on už to asi má naplněné až po kraji, jakože ty lidi. Jo. Tak ty negativní faktory prostě vám tady mění prostě postihy, jo, takže to je úplně na prd. Takže my potřebujeme snížit teďka obyvatelstvo. Třeba tady. A tady by mělo být nějak kolik v tom maximálně 2 miliony a je to už těsně, jo, takže myslím si, že tady tohle se to může. Tak, v příštím tahu určitě zaatakujeme tady na tady tohle městečko. Tak, ještě se tady podíváme, co tady můžeme vylepšit. Tady zase můžeme vylepšit ty vládní provinční dílny, to určitě dáme. Tak, a kolik máme? 1600 peněz, už jsme chudí a pojďme dál, musíme jet.
jedu bomby. Mír, frakce s náma uzavře mír. Kámo, sorry, nezlob se. Nechci. Jo, ty se vracíš samozřejmě, zůstaneš tady v prostředku. Chan vystřelil první, dostali jsme achievement. Chan vystřelil první, zajímavé, zajímavý achievement. Achievement. Chan vystřelil první, to nechápu. OK. Tak, vyzvedec se vrací, ty vole, já už jsem... Jiný vojevůdce se prohlásil císařem. Je to vůle nebes, kámo, ve vodství Wu, se prohlásilo císařem. To vůbec. Noční bitva, rychlé uložení, tak a dáme delegovat. Výborné, máme tady další oblast. Což znamená, že teďka ta banditka by neměla mít vůbec nic. Vůbec žádné město. On nemá ani tu banditku, takže je docela mazec. Tak, akorát mě tady teďka sere. Tady tento sráč, no. Tak, když na mě zautočíš ty, když zautočíte na město, dobré, to si nebudou, tak, super. Super, tak, můžeme něco vylepšit zase, tak pojďme, určitě nebudeme váhat, že jo. Tak, tady určitě dáme zase na produkci jídla. Dámy a pánové, to je úplně nádherně se to rozjíždí. Tak, braná povinnost, dáme další tu. Počkej, co tam bylo? Nasazení družin za období, ne, dobrý, já jsem si už myslel, že tam můžu nasadit další armádu, ty vole. Protože toto, kdybych mohl od začátku, ty vole, tak asi ty vole někoho zabiju. Normálně někoho, chápeš. Tak, 5 postav je naštvaných. Tak, ty máš všechno. Tady na ty postavy bychom měli dát něco na spokojenost nějaké, tady ty. Kámo, Juan, ty vado, ten už taky. Tady dlouho, ty vole, nic nedělal. A tady pořád mám dvě armády, které jsou totálně nečinné, aby jsem si je mohl přesunout na ten západ, ale hrozně se bojím, aby jsem o tady tenhle stan nepřišel, takže necháme je tady být. Ty vole. Tak, tady dvorní šlechtic. Tobě můžeme dát tady třeba toto. A dáme ti tady ke spokojenosti nějakou vázu, hlíněný šálek, no. Tady máš šálek, ty vole, buď rád. Paráda. Tak, agent se vrátil teda, takže můžeme nasadit dalšího. Nemůžeme, protože žádného nemáme. Smolík, pacholík. Tak, pojďme další tážek. Ať to jede. Tak, ty se vracíš. Kam ty jdeš útočit, ty vole? Na výrobce nářadí nebo na zemědělské poznámky? Kámo, Lupu chce uzavřít mír, ty vole. Vůbec. Your greed is repellent. Tak, když utočit na co? Na ten rybářský přístav? Wow, dívejte se, jak si tady stahuje ty armádky. To je pěkné. Máš jich hodně, ale... Musel bys mít rozum na to, aby jsme tady mohli spolu bojovat, ty vole. Nemá sobě rovného, ty vole, Lupu. No tak tady tohle z toho to mě dostalo. Tak, samozřejmě zase tady přesuneme armádu zpátky do rybářského přístavu, že jo? Můžu na něho zaútočit takhle z vody? Můžu, ale má jakési posily, ty ve. Nevím, jak přesně ty lodní bitvy, ty ve, fungujou. OK, dáme asi teda delegovat. Nemůžeme zahájit bitvu, zvláštní. Dáme uložit a dáme delegovat. Paráda, koho jsme to zabrali? Máme nějakého sráče. Propustíme ho.
Tak, lupu utekl, kámo, pěkná loďka, ty ve, pěkná kocápka. Já mám kocápku, náram, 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 nevím, dobře. Tak, tady mu ubil jeden generál. Tady tohle to by měla být poslední armáda, kterou tady ten borec má. My se nemusíme se bát vůbec nic. Tak, pořád nemůžeme vrbnout další armádu, ještě ne. Kolik nám zbývá té prestiže? Ještě troška nám zbývá, no. Tak, tady už máme ten... velký chrámex. Tak, tady můžeme nějaké políčko, takže tam dáme určitě zase tu vládní podporu, protože prostě to jídlo je potřeba tady jako sůl. Jako sůl, tak hlavní město dáme malé okresní, nebo velké město teprve, ty kráso. Ne, 4000 peněz, aby jsem si mohl naverbovat další dvě armády, ale prostě nemůžu, ty vole, protože nejsem dostatečně zkušený generál asi, nebo nevím. Tak, tady máš tohle. Tak, ten teďka může zaútočit asi pravděpodobně na ty výrobce nářadí, on má teďka teda pochodové. A za chvilu mu dojdou nervy. Tady je docela dost jednotek a tady v zemědělských pozemkoch taky, takže tady by tady tohle by neměl dobít. Ono, to jsou pořád turety, že jo. A když to dobije, tak prostě se tam vrátíme, jo. Tady jsme mu teďka dobili docela dost tu armádu. Lodní bitvy jsou docela zajímavé. Tak, tady se odvolává z úkolu, proto tady nemáme takové rychlé verbování. Tak, tady ta ženština je co? To je nějaký legendární bojovník. Teďka bychom si tady mohli zabrat tady ten přístav, ten se mi hodně líbí. Samozřejmě musíme se krýt tady v těch zemědělských pozemkách, protože tady už tady ta část patří určitě jemu. Takže tak, no. Takže tak, já jsem si pořád říkal, že zaútočím tady na toho banditu, ale zatím v pohodě. Když tak říkám, za chvilu máme vévodu, takže budeme moct další armádu, což je úplně úžasné, že jo. Tak, na co jdeš útočit? Na výrobce, nejdeš ještě útočit vůbec na nic. Kámo, zemědělské pozemky, tady ten lupu, ty vole, ten už mě sere, ty vole. Ten má zas ty vole péro na klobouku, jak... Taký myslivec, budeme mu říkat myslivec, ty vole. Myslivec lupu. Kámo. Tady je opravdu velké vedro, už hodně mi sluníčko pálí na hlavu. Království Pů vyhlašuje válku proti úplně všem. Zase jste ho osvobodili, jo? Zase jste osvobodili Liu Bei. Kámo, proč se Liu Bei nechává takhle tak zotročovat? To mě zajímá. Tak. Všichni už jsou vévodové, ty vole, jenom já nejsem vévoda. Proč? Tak, já chci tady vyjednávání. Welcome, friend. Aliance. Oh, nekecej. So be. Dobré, tak tady máme vévodství. Vévodství, které... Welcome, friend. Super. Máme v alianci z toho vévodu Sushan, jo? Nebo respektive Liu Bei, který je čestný vzor, takže prostě to je úžasné. Jsem z toho mega nadšený. Tak, vojenská koalice, tento nechce, no. Já nevím, ty vole, proč tady to jsme tady nabrali takého debílka, ty vole. Welcome, tak, se mnou nechceš nějakou obchodní dohodu? Já bych ho pozval, ty vole, kdybychom ho pozvali do aliance, tak to by to bylo docela dobrý, ty vole. Tak, toto všechno jsou ti. Království ju pozval. Nechce. Nechce vévodství, kámo, ale jako vypadá hodně dobře. A i toto, jestli je císař, tak jako docela mazec. Každopádně náš primární goal, kámo, hej, co se stalo? Dobré, jo. Takže máme v koalici teďka tady toho Liu Bei, což jsem z toho mega nadšený. Tak, tady v příštím teďka útoku pravděpodobně, tak nás zaútočí tady tento sráč. Takže toho se vůbec nebudeme bát.
Tak, my si tady vylepšíme nějaké další budovy. V Taj, co můžeme vylepšit v Taj? Tam můžeme vylepšit město. Chungshan, jasný. To dáme toto. Dobrý, dobrý. Tady v té jediné provincii, tak tady musíme potom umístit na chvíli armádu, protože tady je to... Je to velice špatný. Je to velice špatný. Díky té populaci a ještě plus... Ještě plus nepřátelské vojska tam teďka jsou. V té výrobně nářadí, takže doufáme, že nám to nedobijou. No, okej. Tak, tady za jak dlouho budete doplnění. To nikdo neví, ale dáme vám tady určitě... Doplňování strát. Dáme si tam tady tohoto, Fengxiho. To je... Starý Fengxi, to je prostě syn starýho Fengxiho, takže pohoda. Lupu. Okej. Paráda, ty máš tady ty dva generály, toho se bojím úplně nejvíc, no ale... Jdeme bojovat, dámy a pánové. Tak, já jsem to tak nějak rozmístil tady. Bojou na dvou frontách, takže by to nemělo být zase tak těžké je jakože prostě rozdělit. Jinak máme takové štěstíčko, že máme 6 jíst. Takže jako mělo by to být docela v pohodě, pojďme na to, já jsem... Původní můj plán byl, že prostě nechám tady jenom jednu jednotku na téhle straně, ale pak jsem si říkal, nechám jich tady víc, kdyby náhodou prošli. Každopádně my, co chceme udělat, tak tady najed do těch šermířských kart a ještě určitě do lukostřelců, jo. Oni samozřejmě budou kopijníkama sem nabíhat, my nemáme žádné střelce, takže to je naše jako taková hlavní nevýhoda. Co my máme, nemáme, on jde samozřejmě podpalovat turetu, protože to sráč. Tak, hoď. No, nádherné. Jako docela jsme se zastavili, protože to je už šermířská garda. Stíhený, ale... Zas tak hrozné to není. To je na té druhé straně, to snad zvládnou. Tak, my jdeme hlavně po těch střelcích, aby oni nemohli střílet, zbavit je té hlavní výhody. Tak, tady pěkně střílí a střelci. My nemáme ani kopíníky, kterýma bychom zastavili ty jejich koně, takže ty musíme taky zničit. Dobrý, tady už to za chvilu zdrhne, už... Běž pryč, ty vole, uzdrhni. No tak, výborně. To už je šedé, super, tak a teďka pojďte sem, prosím. Tak, tady jak to dává tady ta armáda. Všechno tady hoří, výborně, vole. Že měla jsem to pod kontrolou, tak proto tady všechno hoří. Výborné. Tak, hlavních výhod je teďka zbavíme. Nechávají do sebe stříletou turetou, což je paráda. Pojďme. No jo, kluci. Blbý, co? Dobrý, nic, jedeme sem, necháme najet do nich tady tyhle sty. Líbí. Tak, ty už mají tady vystříleno, takže teďka už bude jenom útok. Tak, sformujeme se trošičku. Tak, úžasné, nechali se nabejtit a teďka pojďme, ty vole, tady prudký charge do nich. Báječná práce. Dobré, rozdělíme se na dvě půlky. Jo, kámo, jo.
Tak, útok ze dvou směrů, ten je 100%. Kámo, proč bys to dělal? Tak, tady jsou zbořené obě dvě turety, takže my nemáme vůbec žádné střelectvo. Dobré, tady to zdrhá všechno. Dobré, jednu půlku jsme rozprášili. Ještě tady zbývá generál X, ale... Ten už tady taky dlouho nebude. Takže pohoda. Vždycky líbí, ty vole, jak tam je na tom koni a prostě jak se snaží ty vole cokoliv dělat, ale on nemůže. Jo. Tureta to tady pálí, ty vole, 106, nebo obě dvě. Okej, paráda, enemy general is fallen. Tak, my se teďka co nejrychleji s těma koněma chceme dostat sem. Tak a z pěchotu podpořit. Pěchotu podpořit zde. Báječné, jako sice nemáme turety, ale... Ty nejsou potřeba, když máte mozek v hlavě, takže... Ne, trošku to zrychlíme. Tady teda docela vyhrávají, protože ten generál je prostě silný. Tak, pošleme do ní. Kamo, ale tak proč ta tady ta půlka jedna nejde? Tak, pojďme. Dobré, generál utíká, to je dobře. A generál se ním obnovil. To je odvaha, kruci. To je odvaha. No a to trošičku zrychlím. My to tady máme. No, generál už dostal další ťavku. Zas už utíká. Ta tureta by ho mohla dorazit. No nic, počkáme tady na zbytek jezdectva a pak to do nich prostě pušneme, jo. Pušneme tak puša pod prsenka, ty vole. Ne, tady ma nejezděte. Tak, dívejte se, už jim to začíná blikat, je to dobrý. Máme triple time, pojďme. Kolik tady máte? Máme 800 lidí, oni mají 350. Tady tohle je prostě zoufalý útok, kdy se prostě něco snažili udělat, ale... Ale nemají na to. Enemy run! Zbabělci. Na to, že jste měli dva generály, které jste mohli úžasně využít na jeden útok, na jednu stranu, tak jako nic moc, no, ještě jste měli i střelectvo, kteří zrušili turety teda, jo, to bylo hodně chytrý tah, tak ti už jsou hodně unavení, jo, jo, na nich je to vidět. No, ahoj kluci. Bylo mi ctí s vámi bojovat, no. Ale 6 jízdy je prostě 6 jízdy, nic, my se spojíme zase. Máme tady do jedné skupiny, ať to nemáme zase úplný guláš. Výborné, dámy a pánové, takhle tak nějak se to dělá, no. Když nemáte generála. Já to jdu tady dokilovat a pak se vám ozvu. No jo, no. Tož moc už toho nemáš, kámo. A teďka si tam dal tu hlavní generálku, viděli jste to? Jako toto už jsou hodně zoufalé útoky, no. Ale jako, víte, jak prostě... Snaha se prostě cení, jo. To jako... To jako nikomu nezeberete. Snažila se, no. Ale
Myslím si, že teďka už jako... Jo, ona umírá, ty vole, tady. Na sníh. Počkej, kdo mi to vyhlásil válku, co? Že co? Jsi mi vyhlásil válku? Čajba požaduje po svém pánu účast ve válce. Jo, takže ty jsi mi vyhlásil válku, jo. No jo, ty vole, on mi vyhlásil válku. Dámy a pánové, Rod Juanu, ty vole, tak ten se nevzdává, jako. Já nevím, jestli jsem to řekl dobře. Rod Juanu, kámo. To zní, ty vole, jak... Banda úplných rašeliníků, ty vole. OK, tady tyhle ty jsou teda úplně jako pryč. A tady dáme teda branou povinnost na minus 12k. Ty vole, není to moc. Veřejný pořádek minus 16, vole, no tož to je docela super, vole. A veřejný pořádek... Jo, jako takhle, jasný. Jo, to je minus 16 tisíc, jakože toto tam ubývá lidí za tah. Protože tady jsou prostě nepřátelské vojska, kde si cosi. OK, takže teďka máme v ohrožení tady ten sever, to jak jsem říkal před nějakou, asi tak, vole, několika titahama. Že je možné, že nám prostě tady vletí někdo dozad, takže to není dobrý. Tak, taj. Tady máme pořád, kámo, oni se tady pořád blíží a ty vole, to už musí být blbý, ty vole. Tak, já jsem v prvé řadě, co jsem ještě tady chtěl udělat, tak jsem chtěl tyto borce, jsem chtěl přecvičit na něco normálnějšího. Třeba na další katapulty, pěchota, domobrana, jízda na belouších, ne. Tak, vás jsem tady chtěl dát. Asi? Jo, určitě. Takhle, vás jsem chtěl tady přecvičit, protože už mě to sralo, že jsem tam měl pořád jednu jednotku tady těch šermířů, ty vole. Tak, tady můžeme něco vylepšit. Výborné. Tak, co my si tady dáme? Tak, tady je plus zase populace. To určitě zrušíme tady tu budovu a to, takhle. Báječné. Tak, dobrý, tak to by změnili budovy. Tak tady ať kdo zaútočí, tak jako je to tak nějak jako úplně pryč. Tak, my chceme diplomacii a chceme nějakou rychlou dohodičku tady udělat. Podpořit frakci Vázala. Kámo. Tady to bychom mohli zkusit podpořit, vyjednat, ne, dobře, to je vlastně jeho bratr, Juana. Juan Shah bratr, a my jsme ho vlastně zabili, no, proto nám asi tak jako nevěří nějak. Ale to nevadí. Tak, my bychom chtěli koho tady podpořit. Liao Yao. Aha, to je království Wu, no tak to nechceme tady vyvolávat potyčky. Vojenský přístup, Vázal. Království Wu, stát se vázalem to určitě nechceme. Dobrý, nic. Paráda, tady ti to už určitě nemají. Oni mají stejnou tu, jak mám já, ty vole. Tomu nerozumím. Oni ještě někde možná mají provincii, ty vole. Liu Bei to tady pěkně má obsazené. Bo to je Liu Bei? Jo, to je Liu Bei, toto je Wu, království nebo vévodství Wu. Kam oni se rozpínají, oni určitě mají celý tady ten spodek a teďka už se sedou i sem, ty vole. No dobrý, nic. Pojďme dát další tah, uvidíme, kdo na nás bude tady zaútočit, nebo kdo na nás tady zaútočí. Jo, dvě armády, jasně. Na Kungzunga. Tak, tedy zase tady pošetile útočit, 100 vojáků, delegovat. Ahoj. Už jsme ji porazili. 800 těch. A dáme určitě doplnit. Pravděpodobně jsme teďka zrušili frakci, což je super. Oni nás teďka nebudou mít moc lidi rádi nebo to, ale to vůbec nevadí. Třeba se nám zvyhne teďka prestiž, jakože na vévodství. To by bylo úplně mega ultimátní jako. No ne? Tak, Cheng Tiang, super. Získává svobodu. Lupu přikazuje svému vázalovi, jímže říše Chan, nebo... Jo,
Že chán proti mě taky jde útočit, výborně. Výborně, to mě dělá, vole, velkou radost tohle. Tak, Kao Kan. Kakao, kámo, Kakao Kan. Účast války. Let the halls peal with laughter. This is what you train for. Tak, super. Sem se můžeme jít podívat, na ty zemědělské pozemky. Tady oni tady mají jenom 38 000 obyvatel, jo. Já tady v přístavu mám ty 18 násobně tolik. Nebo tak nějak, já jsem to nepočítal, ale asi určitě tam hodně. Ach jo. OK. Dobrý. Takže tady... Tady se nic neděje, on jde útočit tady ze severu. Teda ze severu, z... Co tam je na pravé straně? Východ? Tady máme reformičku nějakou. Už si tady můžeme dát konečně tady tu. Tady toto. Moc nad obřady. Báječná práce, veřejný pořádek plus 3 celá provincie, což je úplně důležité maximálně. Tak, velké město. Tak, tady v tomhle tom městě si samozřejmě dáme tady, takhle. Nebudem se toho vůbec bát. Tak, tady můžeme vylepšovat město. To je které město? To je tady toto. Já se bojím tady na... Budem si budovat takovou tu... infrastrukturu prostě vzadu. To bude nejistější. Tak, tady je malé okresní město, to bychom si mohli vzít hned po tady těch pozemkoch, ale my potřebujeme další armádu, ty vole, už mě to nebaví. Mě prostě nebaví, ty vole, jak vy nemáte prostě vůbec tady své armády, jo, to prostě... Jako samozřejmě, bylo tomu tak aj dřív v těch Total Warech, že jste si nemohli to naverbovat, ale... Jako je to mrzuté, že? Nízký veřejný pořádek, to já vím, tohle. Tak, Kung Sun Chen, to je syn, pitlák, prej. Tady je to vlastně úplně jedno, protože ho tady nemáme nikde. Takže pohodička. Dobrý, kolik nám zbývá do té? Kolik nám zbývá do vody? Kámo, možná zbývá malinko, ty vole. My bychom teďka potřebovali dělat ty paláce. Díky těm palácům vlastně, tak můžeme, máme větší prestiž, nebo něco takového, ukáž, co to dává, vojenská vláda, jo, toto dává prestiž, plus 30, ty vole, je velice kvalitní, kolik to stojí, ta budova, 5 litrů, to je nic takhle, musím si postavit někde tady tuhle tu budovu, já jsem tady někde dal teďka stavět, jo, tady jsem dal stavět státní dílny, dáme si tady stavět tu, tady tohle to, ať máme co nejrychleji prostě vévodu a ať už můžeme víc armád, protože, poskytnutá vojska 4, takže tady budeme moc 5. Jo. A úkoly taky. A na královi můžeme 7 vojsk, ty vole, to je velká parádička. OK, dámy a pánové, každopádně pro dnešní den to bude úplně všechno, co jsem vám dneska tady mohl dát, jo. Každopádně zase jsme tady trošičku bojovali o tady tohle městečko, jo, odráželi jsme tady armádu, tady té banditky, kterou jsme v zápětí zrušili. Jako máme 4,5 tisíce nebo 4600 příjem, teďka jsem tady dal už konečně stavět tady ten kancelář inspekce okresu, takže za pár tahů už budeme moct mít další armádu, kterou vyrazíme tady na tady tuhle oblast a prostě totálně zaplavíme. Zaplavíme ji zkázou a taky budeme muset tady ještě, jak bude král, tak budeme muset zaplnit to tady vlastně, aby jsme se ubránili vůči tady tomu sráčovi, takže tak. Dobrý, dámy a pánové, poprosím vás, jestli byste mohli dát určitě palec hore, když se vám epizoda líbí, když se vám nelíbí, tak dejte palec dolů, záleží na vás každopádně. Jo, kdo ještě nemá odběr, dejte si určitě odběr, budu za to určitě rád. A to bude všechno, takže uvidíme se zítra a čus.